Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte u losování soutěže za poslední dva měsíce, tedy za květen a červen, které byly spolu dohromady a mohli jste soutěžit v několika videích a vybereme dnes vítěze jednoho z vás, který získá box Skybox Metal Universe 2021-2022 hobby. Máme, tady to musím aktualizovat, 9 hodin 51 minut, tady máme nachystané účastníky. Bylo vás opravdu zase hodně, takže já tady napíšu, jdeme losovat. A vidíte, že to proběhlo teďka tenhle čas. A tady to několikrát promíchám. A ten, kdo teď koho vybere, tohle kolo štěstí, tak získá box Skybox Metal Universe. A vítězem se stává Ovi Axo 9232. Takže Ovi, a gratulace, napiš si k nám na e-mail o box a my ti ho pošleme, ideálně můžeš spojit s nějakou objednávkou a nebo ti pošleme box samostatně. Teďka budeme týden na dovolené, takže pošleme až vlastně ten týden, kdy se vrátíme 31. myslím pondělí, takže potom bychom hnedka odeslali. Takže velká gratulace Ovimu a nemusíte se bát, i na prázdniny pro vás máme nějaké soutěže. Teď jsme upravovali právě studia, dokončovali ještě postihování spoustu věcí. Vlastně po dovolené hnedka bude video 22 minut, kde uvidíte, co se u nás nového bude dít a přijdou s tím i soutěže na prázdniny, takže teďka se můžete kochat hlavně novými kartami na webu. Mějte se krásně, ahoj!